Nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa a u další nové série, kterou jsem se rozhodl rozjet na mém kanále. Je to ze hry, jak už vidíte, Euro Truck Simulator 2, protože tahle hra je prostě úžasná, ještě úžasnější je o to, že je to česká hra. Stále se aktualizuje, vím, že teď vyšel American Truck Simulator, ale ten ještě, mám takový pocit, není úplně dostatečně rozjetý, jsou tam jenom dva státy. Extra nic moc nenabízí, takže si myslím, že ten Eurotruck je pro novou sérii asi aktuálně lepší. Navíc má přibýt Francie, což si myslím, že je taky dobrý. Nebo zbytek Francie, pak vám to ukážu. A teď teda už se vrhneme na nový profil, samozřejmě jméno. Tady vidíte Homer, samozřejmě muž. Obrázek našeho, na našem profilu. No, těch obrázků, jak víte, kdo tuhle hru hrajete, tak je tady opravdu hodně. A já mám oblíbený tenhle, to je prostě takovýhle kukuč, to je mazec. Tak, oblíbený kamion. Já to vidím na tuhle Scanii. A Scanii mám hodně rád ten kamion, no a logo společnosti... já nevím, tady to je moc Evropská unie, to se mi nelíbí. Tak třeba ten oheň. Tak, název společnosti Bacteria Games, tak samozřejmě jazyk chceme česky, herní modul Evropa a jdeme na to. Tak, já doufám, že mě za to nikdo neukřičuje, bohužel nemám volant, takže hraju na klávesnici a dávám si tady tu nejjednodušší, mě to občas hraju i na myši nebo na ovladači, možná bych mohl příště i to zkusit na tom ovladači hrát. Každopádně dneska začnu normálně na klávesnici a uvidíme. Ono mě to občas nejde ani tak. Tak a teď si teda můžeme vybrat, v jakém městě začneme. Jak vidíte, mám, to jsem zapomněl říct, mám všechny aktuální rozšíření, takže mám i Skandinávii, mám na východ a mám tady i poslední aktualizaci, kdy přidávali Maďarsko a tady myslím Košice a Banskou Bystrici. Tak a já jsem se rozhodl, že nevíte, tady ještě část té Francie chybí, takže ale měla by být v blízké době dodaná, takže bude i zbytek Francie, na to se hodně těším, to by mohlo být hodně nových silnic a já si myslím, že vzhledem k tomu, že jsme Češi, nebo takhle, no, že jsem Čech, sledují mě Češi, sledují mě teda i Slováci, tak si dáme Vídeň. Já jsem se rozmýšlel, jaký město dát, aby to bylo to, ale řekl jsem si, že ta Vídeň prostě je to mezi Českem a Slovenskem. Kdybych dal Česko, tak by si zase mohli Slováci stěžovat, kdybych dal slovenský město, tak si zase můžou Češi stěžovat. Takže já dám Vídeň, taková neutrální, tak nějak na půl cesty mezi Českem i Slovenskem. Já si myslím, že je to akorát a budeme moc rozjet naši kariéru. Takže potvrdíme výběr, projít výuku nechcem samozřejmě, protože už to všechno známe. A aktuálně, teda pokud určitě tuhle hru znáte, já si myslím, že tady snad není nikdo, kdo by tuhle hru neznal, tak budeme začínat samozřejmě, nemáme vlastní kamion. A tady máme pohled na krásnou Vídeň, já si myslím, opravdu je nádherně zpracovaná. Tak, jasný, všechno přeskáčem a dostaneme se hned k první zakázce, kterou nám ta hra vybere, povezeme prázdné palety. Tak, tady si můžeme prohlídnout náš kamion, takže Scania, kterou jsem si vlastně na začátku vybral a jedeme pro firmu Cellplan. Jinak při poslední aktualizaci tahle hra dostala i Steam Workshop. Já už mám i některý... Já možná stlumím tu hudbu, ona možná to trochu křičí, tak to stáhnem. A doufám, že jsem byl doteď slyšet. Tak, výborně. A dostal teda Steam Workshop a já už jsem si některé ty věci z toho stáhnu, jsou tam docela i zajímavý. A samozřejmě přepneme se do kabiny, jak jinak, a rozsvítíme aspoň světla na blízko. Tak, rozhlídneme se, výborně, můžeme jet. A jako jsou tam fakt zajímavé věci, jsou tam třeba značky, autentické značky z Británie, pak tam jsou nějaký nový laky na kamiony, myslím, že tam byly nějaký turecký, rumunský tam byl a jako ty byly, já jsem, nejsem si říkal, ježiš, rumunský, jak kdo by to chtěl, ale dobrý, já zase kecám a nesoustředím se moc na to řízení.
Koukal jsem na ty rumunský a ty se fakt povedly. To je fakt, fakt jsou krásný, takže jsem si je stáhnul a až na to budu mít peníze, tak si je možná i dám, ačkoliv teda jsem Čech, že jo. Tak tady projedeme, hezky na kruháči a dojedeme do té firmy. Tak. Jinak napište mi svůj názor, když tak na to, já jsem si říkal, že bysme nekupovali, hned bysem si nepůjčoval v bance, tak já to tady odkliknu, ať to máme rychlejc, že si nebudu kupovat v bance, ale, tak máme jeden exp, super, ale že bysme to udělali stylem, že budu jenom jezdit s nákladňákama jiných společností a projeli bysme si třeba nějaký okruh po Evropě, že bych si nekupoval vlastní kamion, ale prostě bych vždycky dojel do nějakého města, tam to dovez a pak z toho samého města pokračoval nějak po cestě dále, že bychom to udělali prostě z té Vídně, přes Maďarsko, Slovensko, Polsko, Skandinávie, Británie, Německo, Francie a udělali bychom si takový okruh. Ale napište mi, jak to vidíte vy a jasný, všechno tady proklikáme, naše garáž už je připravená, to je dobře. Tak a teď teda, takže já vám to ještě ukážu na mapě, takže teď jsme ve Vídni. Takže bychom to mohli vzít buď na Graz nebo na Bratislavu, pak tady přes Budapešť třeba až do Segedu, Debrecin, Košice, Lublin, jo tady přes Olsztyn, Gdaňsk, tady z Gdaňsku můžeme dojet do Stockholmu, projet si tady tu Skandinávii, která se opravdu povedla, Jutský poloostrov, pak zajet do Británie, projet tady, když tak třeba i přes Holandsko, nebo se vrátit přes ten Jutský poloostrov, přes Německo, Lille, Paříž, Lyon, pak tady přes Itálii a zase se vrátit do Vídně, prostě udělat takový fakt kolečko a pak, když tak jít do toho jakoby vnitrozemí víc, jo, projet si Německo, Česko a takhle. Ale napište mi váš názor, jestli třeba mám koupit tahač, je to na vás. Tak, a teď si teda vybereme zakázku, samozřejmě z Vídně, odnikat jinak nemůžeme a máme tady do Salzburku, Banská Bystrica, Graz, výborně, to by nám naši cestu mohlo. A já vezmu do toho Grazu, takže máme to 170 km, 2 hodiny 46 minut a dostaneme za to 2333 euro. Takže taková kratší cesta, na začátek samozřejmě pak se levelujete a můžete mít i delší, třeba i z toho, z Aberdeenu do, počkat, co máme? Jo, máme normální návěs z Aberdeenu až třeba do Segedu a to je přes 2,5 tisíce kilometrů a to je i v téhle hře na vážně hodně dlouho. Tak, opět vyjíždíme ze Selplenu, takže zase z té samé firmy. Tak, dáme blinker. Dobrý, nikdo nejede. Zase pojedeme přes ten kruháč, si myslím, jo. Pojedeme zase přes ten kruháč. Ale tentokrát už nepojedeme rovně, ale zahneme doprava na tom kruhovém objezdu, tak teď nás tady teda zdržuje, a dobrý, budeme hned jet, paráda, tak nebudu muset ani zastavovat. Tak, jinak já jsem teď třeba v Anglii a já jsem dostal jsem kamion vlastně dělaný pro na britský silnice, takže ten volant jsem měl napravo. A to je takovej neskutečný nezvyk, to prostě, to nejde, že najednou jako většinu toho kamionu máte nalevo místo napravo, prostě něco neuvěřitelného, strašně blbě se mi s tím jelo. Takže na to si pak když tak budu muset dát pozor, až kdybychom jeli přes Británii, protože tam vám ho fakt dají a jako fakt se mi s tím nejelo dobře. Jinak další věc tady je, pokud překročíte povolenou rychlost, kterou mám tam dole na té navigaci, tu 50, tak vám to začne červenat, což si myslím, že taky není špatný. Je to sice detail, ale mně to přišlo jako docela pěkný detail. A jinak dneska vlastně den, co to natáčím, tak jsem si říkal, tak, že začnu a najednou koukám aktualizace, asi 250 MB. No a vzhledem k tomu, že ta hra není moc velká, tak jsem si říkal, to by mohla být ta Francie, takže bych hned začal tu Francii. No, jako já s každou aktualizací novou prostě čekám, že tam přidají konečně tu Francii, s každou větší aktualizací samozřejmě. Jsem si říkal, výborně, hned prostě budu moct zajet tu Francii, no tak to rozkliknu, no a v mapě samozřejmě nic není, nic novýho, takže ještě se budu muset kouknout, co to teď do novýho přidali, a protože to bylo nějakých asi 250 mega,
Takže to bylo opravdu hodně, tak teď budeme moc konečně zrychlit a blížíme se na dálnici, jinak přišel nám e-mail, takže si ho hned přečtem. Z Brusunové tahače Scania na prodej ve městě Drážďany, no výborně, aktuálně jdem na úplně druhou stranu, takže to, ale to vůbec nevadí. Tak už tady máme odbočku na Linec a Salzburg, kam budeme zatáčet. Jinak, jako co mám s touhle hrou vlastní zkušenosti, tak pokud to hrajete nějak víc a fakt si projedete tu Evropu, tak získáte neskutečný zeměpisný přehled. Jako nebejt třeba Eurotracku, já prostě nevím, co je město Aberdeen a kde ho mám jako hledat. Jo? To je jenom příklad, ale opravdu pokud po té Evropě jezdíte, ačkoliv tady teda není celá, což mě trochu mrzí, ale pokud se bude rozšiřovat, tak to nevadí, tak opravdu budete mít obrovský přehled. A já si myslím, že to samý bude i s tou Amerikou, ačkoliv je tam opravdu hodně měst, i v těch jenom dvou státech, v té Kalifornii a Nevadě, tak bych řekl, že pokud to pak budete mít nějak proježděný, tak je to taky hodně dobrý. Ale samozřejmě, jak vývojáři z CSC Software říkají, tak Eurotrack stále budou podporovat a budou přidávat nový DLCčka, na který já se těším. A hlavně doufám, že přidají Španělsko, Portugalsko, Itálii, třeba i by mohli přidat jako bývalou Jugoslávii, vlastně Chorvatsko, Bosnu a Hercegovinu a Srbsko a tyhle další státy. Uvidíme, jestli se vrhnou i na Balkán. Každopádně ta Itálie, Španělsko a Portugalsko bylo by fakt dobrý, kdyby tam byli. Ty tam opravdu dost postrádám a doufám, že je časem přidat. Samozřejmě vím, že to není nejjednodušší dělání těchto nových států a že ten jejich tým je omezený na nějakých 80-90 lidí, ale doufám, že s tím počítají a že tu mapu budou rozšiřovat. Ale vzhledem k tomu, že teď rozšiřují na tu Francii, tak se asi vydají tím jižním směrem a mohli by udělat celý Pyrenejský a Apeninský poloostrov. Tak, a tady už máme ukazatel na Graz, už nám zbývá v vozovkách jenom 133 km, budeme tam za 2 hodiny. A jak jste si všimli, tak začínáme v pondělí, takže teď máme pondělí přibližně 11 hodin. Na téhle hře je taky úžasný to, že pokud jedete a nehrajete třeba multiplayer, tak si můžete pustit i streamovaný rádia, který jsou tady vlastně ze všech evropských států. Můžete si je pustit britský, dánský, švédský, německý, samozřejmě i český. Jednou jsem si pouštěl maďarský, to fakt nejde. Maďarština to je, jestli vám jako němčina zní třeba strašně, tak si pusťte maďarštinu a němčina vedle toho bude jako slovenština pro Čechy prostě, jo. Ta maďarština to je fakt strašný jazyk a jako to se pro mě osobně to se nedá ani poslouchat, jo. To vám tak rve uši, že jsem to prostě po pár minutách vypnul a už to asi nikdy nezapnu. Ale německý, holandský, ty se dají úplně v pohodě pustit, pokud se ty jazyky učíte, tak občas i něco postřehnete. Neříkám, že se tím ten jazyk naučíte, ale občas tam nějakou informaci, čemu rozumíte, tak postřehnete a pokud si pustíte český, tak prostě máte aktuální přehled o tom, co se třeba děje v Česku. A pokud hrajou nějaký dobrý písničky, tak proč ne, že jo? Tak já tady zase přesahuju tu rychlost. Je strašný, protože je to prostě ta 80. Já vím, že kamiony to mají, tak teď se budem trochu kochat tady Alpama, prostě jsem přepnul, že ty kamiony mají ten omezovač rychlosti, ale prostě kdo by to dodržoval, že jo? Tak, no tak já jsem se chtěl kochat a zrovna zajíždíme do tunelu, fajn, ještě musíme rozsvítit teda světla, jak nám tam naznačovali, tak já zase trochu zpomalím, protože u tunelů často bývají radary, a to pak samozřejmě musíte platit docela vysokou pokutu za rychlost. I když vývojáři to teď taky upravili to vlastně stylem, že podle vaší úrovně budete dostávat výšku těch pokut. Takže pokud já jsem level 1, tak bych měl vlastně dostat tu nejnižší pokutu, která tady je možná. Tak teď tady nadjíždíme nějaký silnice, na který se bohužel teda nikdy nepodíváme, jinak bychom je viděli znázorněný na té navigaci. Ale myslím si, že
ta krajina je hodně dobře zpracovaná, ačkoliv to není žádný grafický zázrak, co si budeme povídat, ale je to opravdu pěkný. A občas, když třeba jedu kolem nějakého pola a prostě tam vidím kombajn, jo, jak tam, jo, ty kombajny jsou i v pohybu, není to jako dřív, že by tam třeba jenom stály jako na okrasu, taková potěmkinová vesnice, ale oni i jezdějí. A to vám prostě vnukne tu myšlenku spojení Eurotrucku a farmingu. Prostě kdyby se spojil Eurotruck Simulator a farming, jo, protože když si vezmete, tak třeba i v Eurotrucku převážíte traktory. Takže prostě byste mohli někomu na farmu prostě dovíst traktor nebo kombajn a on by prostě mohl začít sekat to obilí. A zároveň se samozřejmě s ním mají potkávat na dálnici, i když je pravda, že jako potkat kombajn na dálnici by bylo asi dost nepříjemný v realitě, ale zas propojení, já si myslím, že farming a Eurotruck patří k nejlepším simulátorům ze všech simulátorů. Dobře, ještě možná The Sims, ale prostě a kdyby se tyhle dvě hry propojily, což je, bych řekl, dost nemožný, protože ty studia, každý si prostě dělá na něčem jiným a něco jiného, ale jako přijde mi to jako zajímavý nápad a pokud by se to někdy mělo realizovat, já bych byl absolutně pro, protože bylo by to ještě větší oživení téhle hry a bylo by v tom víc, i víc hráčů vlastně, takže jo, samozřejmě musel by to být multiplayer, ale aby se tam mohli potkávat všichni ty hráči, ale to si myslím zase, že není problém udělat. Farming multiplayer má, Eurotruck i American Truck samozřejmě taky, ovšem ty multiplayery nejsou oficiální, dělá je komunita, není to od vývojářů, takže, což je na jednu stranu škoda, zase na druhou stranu, když tady jsou lidi, kteří ten multiplayer udělají, tak vlastně to ničemu nevadí a vývojáři se tak můžou soustředit na vývoj dalšího obsahu do těchto her. Jinak byl i rozhovor s vývojářema z SC Software, že oni chtějí vlastně tu Ameriku, protože většina lidí si prostě myslí, že oni chtějí udělat USA. Jenomže, jak oni sami říkají, tak prostě je to American Truck Simulator, takže si tam přidáme Kanadu, přidáme si tam Mexiko, no a pak pojeme tou střední Amerikou, tam přes tu Panamu a tyhle, myslím Honduras tam je a takhle dál, ty státy, no až do Latinské Ameriky, teď jsem to tak blbě, sorry, a až na jih, do Argentiny a do Chile. Takže oni chtějí, vlastně, oni mají v plánu udělat totální truck simulator, prostě celosvětový. A já teda nevím, jak se jim to chce povíst, protože když vidím, jak se ten Eurotruck jako, nechci říct vleče, ale prostě jak dlouho trvá ten vývoj, jenom, když to tak řeknu, blbý Evropy a Amerika, ta je třikrát větší, tak jako je to hodně dlouhodobý projekt pro ty vývojáře, a asi hodně velká challenge, aby to zvládli. Já jim samozřejmě fandím, doufám, že to zvládnou. A protože bych byl strašně rád, prostě kdyby to nebylo jenom USA, i když jenom samotný USA by bylo velký, to máte 4,5 tisíce kilometrů jenom z východu na západ. A pokud byste si do toho přidali i Kanadu, která je tak dvakrát větší než USA, samozřejmě nemůžete do všech oblastí, ale kdyby se ustředili ty ostrovy na severu, tak si myslím, že dvakrát větší by byla určitě. Tak to by byla neskutečně velká mapa. Takže uvidíme, jak se ten vývoj bude dál vyvíjet, no. Ano, vývoj se bude vyvíjet samozřejmě, jak jinak. A uvidíme teda, k čemu to povede a na co se budeme moc těšit. Samozřejmě teď do American Truck Simulator tak má přibýt Arizona, tady samozřejmě do Euro Truck Simulator tak má přibýt ta Francie. A na tu se strašně těším, protože to má, oni říkali, že to má prostě do, ta Francie má být už kompletní a teď ta Francie, tak tam jsou jenom ty okrajové města jako Štrasburg, Paříž, Lyon, takže teď tam přibude u města jako Toulouse, doufám, pak Marseille na jihu samozřejmě, Bordeaux a další města. Ještě, já myslím, teď je tak 1/3 té Francie a teď teda přibydou ještě další 2/3 a další silnice a velký území, takže na to se strašně těším. A hned jak to vyjde, tak se samozřejmě tam budu snažit dostat a doufám teda, že to vyjde brzo, už se na to těším od doby, co to oznámili a oni říkají, že to teď, že tam mají nějaký problémy a nechtějí to uspěchat, což je samozřejmě dobře, ale na druhou stranu mě to štve, protože prostě já už to tady chci mít
A taky nevím, teď si nejsem jistý, jestli to bude vůbec free DLCčko, nebo jestli se za to bude muset platit. Ale to nevadí, kdyby se za to mělo platit, a já si to koupím, protože... Jako zas bych pochopil, kdyby se to mělo platit, protože je to opravdu velký kus mapy a já si myslím, že je to možná tak velký jako ta Skandinávie, takže a navíc to má přinášet i grafický update a nějaký nový věci do toho, takže kdyby to bylo placený DLCčko, tak bych se jako nedivil a neváhal bych a okamžitě bych si ho na Steamu nebo přes nějaký obchod v Česku koupil. Tak, mezi tím, co jsem tady kecal, hodně dlouho kecal, tak jsme dojeli do Grazu. Takže tohle město jste všichni znáte, který, nebo všichni, co jste kdy jeli na dovolenou do Chorvatska, protože přes tohle město se hodně často jezdí, pokud se samozřejmě nechcete vyhnout drahý dálniční známce ve Slovinsku, potom se samozřejmě jede přes Maďarsko, ale jinak je to město, přes který se jezdí a všem bohužel většinou z něj nic nevidíte, protože jak se do Chorvatska se přejíždí přes noc a v Grazu bejváte tak kolem půlnoci, takže bohužel většina posádky většinou spí, takže z toho stejně nic nemají. Tak, já se teď pokusím zaparkovat, musím říct, že to je teda moje slabší stránka a to řízení taky není zrovna nejlepší. Takže já se a tak tady to není zase tak nějak extra náročný, já si dám tady ten pohled, no i když bych to mohl, no, radši jo. No, i když možná tenhle si dám. Tak. Já doufám, že to dám hned na první pokus. Já bych tady nedat nějak jako dlouho parkoval, když tak, kdyby to trvalo nějak díl, tak to když tak ustřihnu, ale dobrý a ne. Tak si zase popojedem trochu dopředu. Výborně, můžeme to odpojit. A dostal jsem nějaký achievement careers. OK, to se pak uhnu, co to je. A dostali jsme teda expy a výborně, postoupili jsme na novou úroveň, takže si teď můžeme zvolit tady něco a já přemýšlím, co. Dlouhou vzdálenost nebo náklad o vysoké hodnotě. Já si myslím, že ta dlouhá vzdálenost je pro nás teď aktuálně taková nejžádanější, že se chcem někam kouknout po té Evropě. Tak, a příště, tímhle bych teda už tenhle díl zakončil, byl dost dlouhý, takže pojedeme z Grazu určitě. A ty můžeme jít zpátky přes Vídeň do Brna, to se mi moc nechce, takže můžeme zase mířit do Salzburku, můžeme jít do Bratislavy, do Vídně ne, tam už jsme byli, do Lince můžeme jet, zase Bratislava, Vídeň a Vídeň. Takže máme tady Linec, Bratislavu a nebo Brno. Já jsem nejspíš pro tu Bratislavu, napište si sami, kam byste chtěli příště jet a jestli souhlasíte s tou okružní cestou po Evropě, to mi taky napište. Doufám, že se vám tenhle díl líbil a že se vám bude líbit celá tahle nová série, protože tahle hra, jak už jsem říkal, je prostě úžasná a doufám, že vás to vážně bude bavit stejně jako to baví mě a já se na vás budu těšit u dalšího videa, které bude na mém kanále a čau!